Když jsem tady byl představen, tak bylo řečeno, že dělám marketing jinou cestou, že ho dělám prostě jinak. Což je otřepané marketingové kliše, který prosím nikdy nikde nepoužívejte, kdybyste náhodou mohli. A mě by zajímalo, jaké si představujete, že jsou marketingové postupy? Respektive, co si pod tím slovem marketingový postup nebo marketing vůbec představujete? A nemusíte všichni, stačí, když se někdo z vás přihlásí. Mám tady takovou vychytanou věc. Je to baterka. Hodím ji do publika, kdo ji chytne, tak vypráví. A bude to bolet, když ji nechytnete, věřte mi. Takže jo. Takže... Je to tak? A dál? Píš, že jste si tady hodně povídali o sociálních sítích. Ne. Píš, že jste si hodně vyprávěli o sociálních sítích. Nebo třeba o PR-ku. Vyprávěli jste si o tom? Komunikace s novináři a tak? A co třeba dneska tak slavný content marketing, obsahová strategie? Slyšeli jste o tom? Jo? Super. Tak já dělám content marketing, takže zase až tak úplně jiný nejsem. A dělám ho nějakých 7 nebo 8 let. Dřív se tomu říkalo jenom PR, pak se začalo říkat, že se dělá marketing na sociálních sítích. V současnosti už to není ani content marketing, ale takzvaný inbound marketing. A marketéři si vymýšlejí spoustu dalších slov, aby prodali sami sebe. A tohleto to dneska můžeme v klidu zapomenout. Já vám budu vyprávět nějaké praktické ukázky toho, co umím, jak to dělám a ukážu vám, jaké jsem dělal kampaně, řeknu vám, jak fungovaly nebo nefungovaly. A úplně na začátek vám řeknu, jak jsem se k tomu dostal, protože jsem chodil na filozofickou fakultu, na literaturu, semka. A když jsem sem začínal chodit, tak tady chodilo spousta lidí, kteří na sobě mívali různé batikované košile, trička a tak. Dneska vidím, že už se to trošku změnilo a je to tak jako 7 let zpátky, takže se tomu vlastně moc nedivím. A já jsem se chtěl jeden den nějakým způsobem vyznamenat, chtěl jsem se ukázat, chtěl jsem být vidět. A tak jsem si na sebe vzal krásnou růžovou košili, která byla plná růžových velkých květů růží. A když jsem sem přišel, tak jsem si říkal, hej, to bude super, to bude paráda, konečně si mě všimnou. A všimli si mě. A začali se mě ptát, jestli jsem náhodou neutekl třeba od cirkusu, nebo z divadla. Pak se mě začali ptát na sexuální orientaci. A mě z toho bylo teda upřímně trochu smutno. A mě když je smutno, tak to řeším hospodou. Jdu do ní a prostě piju, no co se dá dělat. A tam se začíná projevovat moje nemoc. Mám alkoholem podmíněnou kleptománii. Já nevím, jestli náhodou na tom nejste někdo z vás stejně. Schválně. Přihlašte se. Máte doma nějaký krigl, který jste si kdy odnesli z hospody, když jste si prostě trochu cvakli? Super, paráda. To jsem rád. Mně to nekončí u půl litru. A tak jsem se doma jednou probudil s dopravní značkou. Nebo vedle mě ležel macerát jeskyní, naložený v lihu, takový ten muzejní exponát. No a ten příběh, který vám tady chci teďka převyprávět, je o dopravním kuželu. Protože když jsem šel z té hospody domů, tak jsem si jako broukal, že mě nikdo nemá rád, narazil jsem na krásný dopravní kužel. A řekl jsem si, hej, tak takovou věc nemám ještě ve sbírce. On ležel před fakultou sociálních studií a nikdo ho tam nehlídal a ten kužel tam evidentně ani nic neznačil. A tak jsem si ho prostě vzal a řekl jsem si, no dobrý, přijdu domů, probudím se vedle něj, bude to zase hezký, svět bude krásný. Jenomže jsem za rohem potkal policajty a ti policajti se mě okamžitě zeptali, kam jdu, co to nesu a proč to mám. A tak jsem jim řekl, protože se mi promítla v hlavě ta historka z toho celého dne, protože jsem byl oblečený v té růžové košili, tak jsem jim řekl, no víte, já hraju alternativní divadlo.
Podívejte se, jak vypadám. A s tím kuželem, s tím jsem hrál super krásných scén. A dneska jsme měli derniéru, tak si ho beru na památku domů. Oni se na sebe podívali, dost soucitně teda. Pak se dost soucitně podívali na mě. A pak mi řekli, no tak fajn, běž. A tak jsem šel. A když jsem se ráno probudil, vedle mě ležel kužel, mě bolela hlava dost příjemně vlastně, tak jsem si řekl, no kamaráde, když máš prima příběh, na který ti skočí cílová skupina, tak se na tom dá trhnout docela hodně, minimálně nepůjdeš na záchytku. A tak jsem začal obepisovat marketingové agentury a PR agentury a pak jsem se chytnul v jedné z nich, tady brněnské, a od té doby dělám marketing, PR-ko a vykašlal jsem se tak trochu na češtinu, kterou jsem tady studoval, i když píšu texty. A vykašlal jsem se na žurnalistiku, i když s těma novinářema, se kterýma jsem tehdy chodil do té hospody, si povídám pořád, akorát na trochu jiné téma dneska. No a kampaně, které mám za sebou, nebo které třeba aktuálně běží, tak já nevím, znáte jelení lůj? Taková ta tubička, která se maže na pusu a vyrábí se v Česku. A když chcete, aby vyběhla ven, tak do ní musíte ze spodu strčit prst. Tak tam aktuálně běží kampaň, nebo třeba brněnská firma FEI, výrobce elektronových mikroskopů, nebo Hartmann Rico, nebo začínal jsem na Viagře, to je možná zajímavý. A teď bych se rád zeptal znova vás, nemusíme házet baterkou, klidně mi ji hoďte zpátky. Proč jste tady na té přednášce? Co byste se chtěli dozvědět? A když mi to řeknete, já vám to na oplátku odpovím. Možná teda. Fajn, já se nebojím. Jedeme dál. Pardon, dobrý. Super. Fajn. Jak to třeba pro vás bylo přechod do toho nového, jak jste říkali, že jste studoval češtinu a žurnalistiku, jaké to bylo nástup do úplně jiného oboru? Dobře, děkuju. Já vám ukážu, že jsem úplně jako vlastně nezmizel. Dobře, děkuju. Kdo dál? Ala, hop. Super, bude. Paráda, můžete předat dál? To je hezký. Na tom začínali nějaký filozofové. Někteří u toho i skončili teda potom. A to je fajn. Dobře, můžete to předat ještě o kousek dál, prosím? Dobře, super, děkuju. Děkuju. A ještě to předáme o kousek dál, prosím. A tím už vás přestanu trápit. Ahoj. Vytváří ten správný příběh. Dobře, a ten správný příběh ve smyslu marketingu, předpokládám. Dobře, děkuju. Tak jo. To, o čem si tady dneska budeme vyprávět, budou sociální sítě, i když mi na začátku, když jsme si to tady domlouvali, bylo řečeno, že bych se jich měl dotýkat jenom okrajově, tak se jich budu dotýkat jenom okrajově, slibuju. Bude to PR-ko, bude to copywriting, neboli psaní textů, bude to obsahový marketing, bude to online a offline komunikace a její propojení a budou to komunity, jejich tvorba, jejich využití a využívání v marketingu. A nebudem si tady vyprávět žádnou marketingovou teorii, protože já jsem marketing nikdy nestudoval, a tak se v tom necítím příliš kompetentní, zvlášť na akademické půdě.
A pak si tady taky budeme vyprávět o tom, co dělá správného Čecha správným Čechem. Není to to, že vypije 15 nebo 20 nebo 30 piv za večer, ale je to takové to kamarádství, takové to bráchovství, takové to poklepávání si po ramenou. A je to taky hravost. A potom je to taky vyčuranost. A nakonec je to kutilství. Znáte pečem pecen? Slyšeli jste o tom někdy? To je vám hrozně prima věc. Lidi si doma pečou vlastní chleba a rozdávají si k tomu kvásky. A rozdávají si k tomu know-how o tom, jak ten chleba péct. A tahleta záležitost, byť pro vás možná trošku vzdálená, nebo pro některé z vás, se rozšířila vlastně takhle. Někdo měl ten první nápad, udělám si kvásek, a druhý nápad byl, udělám k tomu sociální síť docela jednoduchou. Prostě na Google mapu přidám jeden filtr a tam ukážu, kde všude se dá kvásek sehnat. A následně se na to nabalila spousta hrozně zajímavých věcí, jako třeba to, že se objevili v hlavním zpravodajství, že se objevili v denících, že se objevili tihleti lidi ve spoustě médií, kam by se normálně asi nedostali. A stačil k tomu prostě jeden obyčejný nápad, podpořený tím, že Češi prostě milují kutilství a předávání si know-how v téhle oblasti. Ukážu vám tady nějaké případovky, ukážu vám, proč fungovaly, proč nefungovaly, ukážu vám kanály, které jsem k tomu využíval, a taky vám ukážu to, že když vy si něco myslíte o značce, tak si to o značce myslí taky někdo, komu o ní vyprávíte. To znamená, že pokud vy máte firmu nebo jste zaměstnanci nějaké firmy, tak to, jak o ní smýšlíte vy, se úplně vylučuje, dost často se to vylučuje s tím, jak o ní smýšlejí její zaměstnanci, další, nebo třeba zákazníci. A marketing je tady vlastně od toho, aby se to, co si o značce myslíte vy, rovnalo tomu, co si o značce myslí lidé, kteří vás poslouchají. Možná je to trošku teoretické, ale když se teďka podíváme třeba například Apple, tak ten někdy před 5-6 lety přišel s tím, že svět bude strašně krásný, když bude velká jednoduchost v jeho produktech. Když se v nich prostě jednoduše vyznáte, budete mít dva mobily na výběr, budete mít dva iPady na výběr, budete mít nebo vlastně jeden, který se liší jenom kapacitou, budete mít dva počítače na výběr, a s tím přišli před nějakými 5, 6, 7 lety, přišel s tím ještě tehdy Steve Jobs, a lidi tomu uvěřili. Ale v současnosti, když se podíváte na komunikaci Apple a na to, že začíná vymýšlet nové produkty, že začíná vymýšlet třeba levné iPhony, které budou stát dokonce možná i pod 10 000 korun, tak celková tahle ta myšlenka, ta Alpha Story, kterou měl Steve Jobs původně vymyšlenou, se posunula někam docela jinam. A dneska už si lidi o Apple začínají myslet, a tahle ta věc, ta firma, ta se možná trošku potápí, vlastně se dost hledá a neví, co se děje. A ve skutečnosti Apple za poslední 2 nebo 3 roky snad zdvojnásobil svoje obraty, což je docela zajímavá informace. Jinými slovy, marketing má tady tohleto nějakým způsobem rušit. Co si o značce myslíte vy, se nikdy, prakticky nikdy nerovná tomu, co si o značce myslí lidé, kteří vás poslouchají. A marketing je tu od toho, aby to dělal. A krásným příkladem už z praxe je Kovo Brno. Já Kovu Brno dělám marketing. Znáte coworkingové centrum tady brněnské ve Skale? Byli jste tam někdy někdo? Podívat se na nějaký prima večer, který se týká třeba interiérového designu nebo něco podobného? Schválně, dobře, zacvičíme si. Kdo zná Kovo Brno? Super. A proč jste tam nikdy nebyli? Vy toho znáte? No, já už jsem se zbavil baterek. Nevadí.
ty důvody, proč tam člověk nikdy nejde, nebo dost často nejde, tak jsou jednak, nemusí ho to lákat, z toho prostého důvodu, že tam jako nemusí chtít pracovat, nebo ho to neláká prostě proto, že to vypadá příliš komunitně, tohleto seskupení lidí, že prostě nepočítá s coworkingem a že třeba může studovat, nebo respektive pracovat a dělat si ty věci na Wi-Fině, v knihovně. A dost tomu rozumím, že tam zatím nikdo z vás vlastně asi nebyl. Kovo Brno někdy před... Bylo založeno vlastně 1. května, což je docela zajímavá informace, teďka bude slavit akorát rok. Nějakýho půl roku se plácalo mezi tím, že nemělo lidi a tím, že možná, protože nemá lidi, kteří by tam pracovali, bude muset být možná zavřeno. A Pavel Šarbort, který to tehdy vedl, který s tím tehdy měl nějaké plány, mě náhodou potkal a zeptal se mě, jestli by se s tím náhodou nedalo něco dělat. A tak jsem mu řekl, fajn, uděláme kolem Kovo komunitu. A zkusíme prostě udělat pár komponovaných večerů, které se opravdu budou týkat těch témat, které zajímají ty lidi, kteří dneska do coworkingu chodí. To znamená interiérový design například, protože potřebují řešit vybavení nějaké kanceláře, nebo je to zajímá z nějakého jiného hlediska, nebo třeba osobní design, osobní image, protože když někdo chodí do kanceláře a právě na coworking, tak to znamená, že s největší pravděpodobností buduje svůj vlastní brand a potřebuje tomu nějakým způsobem pomoct. Následně se Pavel spojil s lidmi s Naučme se. Naučme se je takový ten portál, který učí, kde kdokoliv může kohokoliv cokoliv naučit, třeba za pivo, anebo taky za 2000. A postupně tam takovýmhle způsobem začali přicházet lidi. A co se nestalo? Lidi uviděli ten prostor, uviděli to, jakým způsobem to tam funguje a začali se hlásit. Začali tam pracovat, začali se tam nějakým způsobem angažovat. A tím pádem to vlastně zafungovalo na docela jednoduchém principu. Lidi, když něco uvidí a zalíbí se jim to, tak to prostě chtějí. A coworkeři tohleto jednoduše chtěli. Marketing nestál vlastně ani korunu. Udělali jsme Facebook, ten jsme začali nějakým způsobem plnit, začali jsme dělat tyhle ty eventy a začali jsme ho nějakým způsobem rozposílat, nebo začali jsme je rozposílat na místní novináře a na místní komunity. Udělali jsme takzvaný community building. To znamená, jestli znáte brněnské komunity typu Toastmasters, nebo právě třeba lidi kolem Na volné noze a Naučme se, tak těmhle s těm lidem jsme se dostali trošku pod kůži. Prostě jsme jim řekli, prosím, přijďte za náma, uspořádejte si nějakou akci tady u nás. Oni přišli, uspořádali si ji a přineslo to ovoce. V současnosti už se coworking nebo Kovo Brno posunulo trošku někam dál, má v podstatě plno a řeší už takové ty krásné vychytávky typu zavedli jsme zasedačku a potřebujeme jí naplnit. Nebo fajn, tady prostě některé večery jsou volné, potřebujeme je doplnit, byli bychom rádi, aby se tady děli další a další věci. Kdybyste náhodou chtěli, je to moc hezký vstup do třeba i biznisového světa. Prostě tam přijít na nějaký ten večer a trošku si zanetworkovat, nějakým způsobem se spřátelit s jinými lidmi. Přijďte, rádi vás tam uvidíme. Tohle to je jenom ve zkratce řečeno, co jsem teďka vlastně řekl. Lidi přijdou, řeknou si, jo, chci být u toho, je to hrozně prima, chci být nějakým vrcholem, nebo spíš chci se dotýkat vrcholu sociální pyramidy. A upřímně za to Kovo se tak považuje, nebo za tohle z toho se považuje, prostě protože pořádá ty akce. A pod sebe sdružuje spoustu zajímavých lidí, kteří dělají od včelařů až po lidi, kteří se potýkají s tím, že musí vynášet septiky. A tím pádem jsme vyvolali nějaký pocit komunitnosti, což se v současnosti snažíme trošku pobourat, protože komunitnost na jednu stranu je vlastně hrozně prima, na druhou stranu je problematická, protože uzavírá vstup někomu dalšímu. Musí už ten člověk následně překonat nějakou další docela velkou bariéru. Mně se to děje docela často, že
chodím na akce, kde je potřeba překonat nějakou bariéru. Já totiž hraju LARPy. Jestli jste o LARPech někdy slyšeli, jsou to příběhy, které si zahrajete sami, zahrajete si je v komunitě nějakých lidí, nehrajete je pro nikoho jiného než pro ty, kteří hrajou taky, a pro vás samotné, nikdo se na vás nekouká a můžete si to představit jako, že zrovna z doby Dostojevského se, nebo v době Dostojevského se mohl odehrát tenhle ten epický román, kde je spousta vojáků, kde jsou krásné ženy v krásných šatech a můžou si spolu zahrát na to, jak to tehdy vlastně vypadalo a vyzkoušet tu pravou ruskou vodku a ten pravý ruský kaviár. A dostat se do komunity LARPerů je strašně jednoduché. Stačí v podstatě přijít, zaklepat na dveře a říct prima, fajn, tak já bych si chtěl zahrát s váma. Jenomže, když si to představíte, vy jdete za divnýma lidma dělat divnou věc a překonat to není úplně jednoduchý. Mnohem jednodušší je říct kamarádovi, prosím tě, ty hraješ LARPy, vem mě tam sebou, já ti věřím. A tohle je to, co se snažíme překonat u Kovo v současnosti a snaží se to překonat Curt of Moravia, což je druhá případová studie. Curt of Moravia je sdružení, který LARPy dělá a který se snaží nějakým způsobem upozornit na to, že tady tahle zábava je strašně prima, že je prima pro dospělí a že si na tom vytrénujete schopnost vyjadřování například, nebo interakci, nebo schopnost krizové komunikace a tak dál. Ale přijít tam a být jako první, kdo tam prostě dorazí, není úplně jednoduché. A tak jsme udělali pár zajímavých věcí. Já začnu tady touhletou. Znáte tu věc, která je uprostřed? Super, paráda. Je to orloj Romana Onderky. A někdy před rokem, nebo před rokem a no před rokem, se udála taková akce. Byla to akce Sněžit Brno. V té době si totiž každý myslel, že v Brně nesněží. A pak přišel letošní rok a všechno se to změnilo. Ale v té době opravdu napadl sníh asi na 2 nebo na 3 dny, ne na díl. A nás to v Curt of Moravia trochu trápilo. A řekli jsme si, hej prima, tak uděláme rituál za sníh. Uděláme rituál, který bude říkat, no tak, vážený pane tam nahoře, zasněš nám tak trošku. A upozorní na Curt of Moravia, protože to k tomu bylo samozřejmě jako přidaný. A upozorní taky na to, že existují právě LARPy. A že to může být docela podobná zábava jako tohle. A tak jsme si sedli a vymysleli příběh. Vymysleli jsme příběh o rytířích řádu Onyx a to má nějaké konsekvence s brněnskou historií, protože v Brně je jiný kámen, který je tak velmi, velmi oblíbený. Začíná také na O, znáte ho? Prosím? A já jsem to teď totiž poplet. Je to tak, Onyx je ten kámen. A my jsme reagovali na to, že v Brně v té době fungoval obsidián, jako ten kámen, který táhnul, protože v té době spolu nějakým způsobem kamarádili Roman Onderka a Daniela Landa a rytíři obsidiánu byli tehdy velmi žhaví a velmi trendy. A byl tady také Zlatý drak a tak dál. A my jsme si řekli, že fajn, mohli tady být rytíři obsidiánu, budou tady i rytíři Onyxu. Onyx, Nyx mimochodem latinsky znamená sníh. A tak jsme si řekli, jo, dobře, najdeme nějaké staré papíry, staré zápisky právě těchto z těch rytířů, protože oni byli ti, kdo dřív vyvolávali v Brně sníh. A ty jsme teda našli. A na nich byl samozřejmě jako na potvoru napsán nějaký rituál, který sníh vyvolává. Natočili jsme k tomu video, nazdíleli ho na sociálních sítích, rozposlali jsme to maily a řekli jsme novinářům, přátelé, chystáme velkou akci, bude to prostě flashmob. Já nevím, jestli znáte něco takového, jako je freezing, nebo třeba polštářovou bitvu, nebo něco podobného, co se občas děje na náměstí Svobody a nejenom tam. Tak takovouhle akci jsme zkusili uspořádat a pozvali jsme na ní
nějakých 5-6 tisíc lidí a z těch 5-6 tisíc lidí jich nakonec přišlo 200. Přišli na lyžích, přišli se sáňkama, přišli oblečení v sportovním a zimně sportovním oblečení a začali tančit kolem tohoto krásného falického symbolu. Přišli tam taky spousty novinářů. 200 lidí není moc, to asi půlka tady. Takže to vlastně není moc. Ale přišli novináři a přišli tam lidé z Novy, přišli tam lidé z České televize, deníkáři všichni možní. A natočili o tom reportáže a když se ptali na to, kdo to pořádá, tak se samozřejmě přihlásil Krtov Morejve a řekl, jo, my jsme ti, kdo ještě navíc dělají LARPy. A LARPy jsou vlastně něco podobného. Hrajete si na něco, co reálně moc neexistuje a hrajete si tam nějakou svou roli, která vás baví, jako třeba tady tanečníka. A rázem se stalo to, že Krtov Morejvia naplnil, protože pořádá takzvané LARPy do trojky, tak naplnil nějakých 5-6 běhů svých LARPů do trojky. To znamená, že prostě měl na dalšího půl roku vlastně vystaráno díky téhleté akci, která ho mimochodem nestála zase ani korunu. Bylo to otázka pár hodin lidí, kteří to dělali, mohlo jich být třeba 50-60, a byla to otázka prostě nějakého zápalu, nějakého entuziasmu. A byla to otázka toho, že se to dostalo mezi přátelé a přátelé přátel. Protože když děláte komunikaci na sociálních sítích, ke které nemáte žádné prostředky, a je to nějaký event, a o eventech to vlastně celou dobu je, tak stačí říct vlastně jenom jednoduchou věc. Prosím, nasdílejte to dál. A spousta lidí tohle to nasdílí. A jakmile máte na akci třeba právě 5 000 lidí pozvaných, což se stane vlastně docela jednoduše, stačí, aby to nasdílelo ze 100 lidí, nebo aby to 100 lidí nasdílelo na svých 50 dalších kamarádů a pozvalo je tam, tak už máte rázem téměř jistotu, že vám tam těch 100-150 lidí dojde. A jenom chci ukázat, že marketing nemusí být vlastně nic složitýho, jenom je potřeba zapojit víc kanálů dohromady. Tady v tomhle tom případě to byl event, byly to sociální sítě a následně to bylo PR-ko. Nic víc. A v podstatě tady platí jednoduchá formulka a to, že online a offline se rovná velká světová láska. My jsme to psávali na základkách, všude možně po záchodech a no, hlavně jako na sešity našich, nebo spíš dívek, které jsme uctívali a tak. A nebo nám to tam někdo psal a pak jsme se za to škaredili a čertili. Já jsem hrozně rád, že jsem se k tomu mohl po těch nějakých 20 nebo kolika letech vrátit a můžu to tady takhle prezentovat a psát. Když jsem tady mluvil o FEI, což je firma, která vyrábí elektronové mikroskopy, tak já se vás možná nebudu ptát, jestli jste už někdy nějaký elektronový mikroskop viděli, protože byste mi zase neodpověděli, já tomu rozumím. Ale elektronový mikroskop je takhle velká krabice, jako opravdu takhle, je strašně škaredá, je to takový tubus, který, do kterého se nedá vlastně ani koukat, nepředstavujte si to jako, že jste badatel a podíváte se do krásného mikroskopu a vypadá to jako hezky to, co tam vidíte. Tady na tohle je napojený počítač a ve skutečnosti ta krabička stojí od milionů korun někam výš a nikdy si ji nikdo nekoupí na základě článku v médiích. Já jsem měl štěstí, že jsem mohl pracovat pro firmu, která v Brně tyhle ty mikroskopy vyrábí a je v té výrobě a ve vývoji suverénně nejlepší na světě. Je to FEI a to, co vám chci tady teďka ukázat, je vlastně další krátká případovka, kdy obrázky z elektronových mikroskopů, čili zvětšeniny nějakého vlákna od žárovky, nebo pilová zrnka, nebo moucha, by byly možná to první, co by vás napadlo, kdybyste si chtěli říct, hele, chceme dostat elektronové mikroskopy mezi širokou veřejnost a chceme popularizovat tady tuhletu vědu, tenhle ten obor. A my jsme se k tomu dostávali v FEI
dva roky, než jsme udělali zase teda facebookovou stránku obrázků z elektronových mikroskopů. A proč dva roky? Jednoduše proto, že tam byli experti, že tam byli vědci a lidi, kteří se tak trochu bojí pojmu popularizace. A bojí se toho, že by je mohl následně někdo popotahovat za to, že nejsou přesně exaktní. A jednoduše, když jste na akademické půdě nebo s akademiky nějakým způsobem pracujete, je to stejné u lékařů, je to stejné u přírodovědců, tak se tady tohle z toho bojí. Já jsem následně dělal výzkum, psal jsem na to diplomku právě na Fakultě sociálních studií, kde jsem zjišťoval, jakým způsobem experti vnímají to, že se objeví nebo jsou citováni někde v médiích, a jakým způsobem to vnímají jejich kolegové. A došel jsem k strašně zajímavému závěru, a to je ten, že to vlastně nikomu příliš nevadí, protože experti, kteří jsou citovaní, jsou experti, kteří citovaní nejsou, vnímáni tak trošku jako chudáčci, které si vzali novináři na paškál a kterým novináři tak trochu ublížili, protože samozřejmě vytrhli z kontextu vytrhli z kontextu to, co se jim hodilo do krámu. Abych se vrátil ke FI, tam v podstatě celá ta kampaň probíhala jednoduše na tom, že jsme chtěli spopularizovat elektronovou mikroskopii. Chtěli jsme říct, mikroskopy tady jsou, nikdo z vás je sice nemůže používat, ale vyrábějí se v Brně a chceme nějaké třeba 20, 30, 40 nových vědců, kteří by mohli obohatit náš tým. A začali jsme jednoduchým způsobem, zase to bylo velmi jako jasné, vzali jsme to, že ta firma je prostě a jednoduše nejlepší na světě a řekli jsme jí, nebo řekli, začali jsme novinářům o tomhle tom faktu vyprávět. Začali jsme přibližovat to, že když se podíváte skrz elektronový mikroskop, tak je to jako kdybyste se koukali z měsíce a viděli obyčejný lupen na zemi. Tímhle s tím jsme uvedli jednu tiskovou konferenci a novináři na ní přišli a napsali o tom. Nic víc nebylo třeba. Protože čekali, že tam budou obrázky, protože čekali, že tam budou nějaké zajímavé věci. Ty věci tam nebyly, dozvěděli se jenom zajímavé informace a pak o tom napsali a na základě toho začali psát dál a dál. A nechtěl jsem tím teďka momentálně říct to, že je potřeba nějakým způsobem lhát nebo mazat med kolem huby, ale marketéři a PR-isti jsou lidi, kteří nedělají v podstatě nic jiného, než že neříkají celou pravdu. Říkají jenom část, jenom tu část, která je hezká, která je líbivá, která je milá a která se hodí zrovna v tom momentu do krámu té, které značky. Jak to vnímáte? Je to fair? Je to fajn? Nebo máte jinou zkušenost? Třeba z pozice novinářů, protože tady tací taky jsou. Viděl jsem Bezva film, jmenovalo se to Děkujeme, že kouříte. A tam byla hrozně hezká fráze, kterou moc rád používám od té doby. Výhodou téhle práce je morální flexibilita. Být morálně flexibilní ovšem neznamená to, že budete lhát, jak už jsem to tady říkal, jenomže nebudete říkat celou pravdu, stejně jako to děláte v běžném životě. Nic víc, nic míň. A my jsme tady prostě začali říkat a ukazovat to, co se lidem líbilo, to, na co slyšeli a to, co chtěli číst a vidět. A na tom stojí vždycky celý marketing. Na ničem jiném to není. Všichni si myslí, že za marketingem nebo marketing často stojí na kreativitě, že do všech směrů a že by měla být vždycky na začátku nějaká ideálně kreativní idea, která bude fascinovat už jenom tím, že je. Proto taky vznikají takové kampaně, jako je, já nevím, prodlužka záruky, já nevím, jestli jste ji viděli, když jezdíte čas od času třeba po D1. Vznikají různé jiné kampaně. Možná jste zaznamenali Super Václava. A možná už jste potom nezaznamenali, pro koho to vlastně byla kampaň.
že v tom vůbec nehrály roli žádné kamery nebo něco takového. Byla to kampaň pro poskytovatele internetového připojení či co. A nebo si možná všichni pamatujete na klasickou reklamu, kde byl v hlavní roli pes a klíčové slovo tam je bobika. Víte, pro koho to bylo? Centrum Seznam. Já si nejsem jistý, jestli to nebylo, jestli to bylo to Centrum. Fajn. Já jsem si doteď myslel, že to bylo Tiskali. Děkuju. Ale bobika se pamatuje každý. A ta kreativita tady jednoznačně zabila značku, což je trošku škoda. Přitom kreativita často není třeba. Jak jsme si ukázali u obrázku z elektronových mikroskopů, jak jsme si vlastně ukázali i u té první případové studie, jako bylo kovo. Tam v podstatě stačilo zavést jenom nějaké docela jednoduché a triviální přístupy. Kde kreativita třeba je? Tak je právě značka Jelení lůj. Jelení lůj je boží značka. Je na českém trhu 50 let. Vyrábí se to v krásném malém městě, Novém Městě nad Metují. To městečko je jako opravdu malebný. Kdybyste chtěli jako drdovo městečko na dlani, tak jedete do Nového Města nad Metují. A Jelení lůj se vyrábí 50 let bez změněné receptury, nebo respektive receptura musela být změněna, když přišla Evropská unie a pak už se nebylo možné využívat živočišný tuk a podobné věci. A Jelení lůj tedy dneska už jako fakt není z jelenů. Což je možná trošku škoda, protože to ubírá té kráse. Ale v Česku už taky nejsou žádný jeleni, takže by ho vlastně tím pádem bylo docela málo. No a tím ta značka vlastně jako končí. Ona nemá nic moc dalšího. Ona má, navíc je ještě v koncernu, který se jmenuje Detecha. A Detecha vedle jeleního loje a nějakých kosmetických přípravků vyrábí ještě nějaké autolaky a autokosmetiku a podobné věci. A když přijdete na web Detechy, tak se tam prezentuje všechno najednou. Což nevím, jak odradí automobilisty, ale rozhodně to odradí lidi, kteří mají zájem o kosmetiku. No a byť je Jelení lůj krásná značka, vlastně o ní není moc co vyprávět. Tak jsme si to všechno museli vymyslet. A vymysleli jsme docela jednoduchou věc, už zase tady to slovo používám a omlouvám se za to. Asi všichni znáte příběh Forresta Gumpa. Forrest Gump je ten panáček, který se náhodně přichomítne všude, kde je to zrovna zajímavé. A investuje zrovna do Apple, byť si myslí, že to je firma na jabka. Potom zjistí, že lovit krevety je vlastně bezva a následně mu z toho vyplyne, že nebo respektive následně získá spoustu peněz právě kvůli tomuhle tomu. Vyrazí do vesmíru, tuším, v knížce minimálně. Hraje na mistrovské úrovni ping-pong, potřese si rukou s pěti nebo ze třemi nebo s kolika prezidenty. Náhodou zahlídne, že se děje něco v aféře Watergate a tak dál a tak dál. A my jsme tady tenhle ten koncept jednoduše ukradli a začali jsme ho používat pro Jelení lůj. A začali jsme ho používat tak, že Jelení lůj dneska umožnil Remkovi dostat se do vesmíru. Jelení lůj pomohl věře Čáslavské získat asi 5 nebo 15 nebo 13 nebo kolik zlatých olympijských medailí. Jelení lůj ovlivnil vstup České republiky do NATO. Jelení lůj velmi ovlivňuje pití piva a píšeme na to povídky. A ty povídky jsou krátké, mají tak třeba stránku. A dáváme je na web a následně komunikujeme na Facebooku to, že ty povídky tam jsou a vedle toho plníme Facebook takovým tím v Česku oblíbeným obsahem, a to je Helena Vondráčková, a to je Václav Mickář, a to je třeba Lunetik. A vy si teďka možná řeknete, a vy byste se divili, ale Lunetik pořád valí, a to neuvěřitelným způsobem. A vy si teďka řeknete proč, co to má vlastně společného se značkou. A já vám řeknu, no vlastně vůbec nic. Jenom to, že tady ta značka je 50 let, že je tradiční, že je česká a tady tohle všechno, co tady vidíte, tak je tradiční a české. A my chceme, aby její fanoušci a aby lidi, kterým ta značka něco říká, anebo i noví lidi, si tohle uvědomili, že když si na rty mažou jelení lůj,
tak to vlastně znamená taky to, že si tam mažou kus české historie. Ano. Chápu, je to možná trošku nadnesené, ale tak my jsme markeťáci, my si tohle z toho můžeme dovolit. Víte, odkud je tady tahle věc? Bílý králík. Kdo si myslí, že z Matrixu? Kdo si myslí, že z Twin Peaks? A kdo si myslí, že z Alenky v říši divů? A vy máte pravdu. A vy všichni ostatní taky, akorát, že oni to přebrali. To nevadí. Fajn. Já to tady mám jenom z jednoho prostého důvodu. Když jsme si vyprávěli o Kovo, když jsme si vyprávěli o FEI, když jsme si vyráběli o Jelení mloji, to, co tam vždycky na začátku bylo potřeba říct, je, že tahle ta značka má nějaký příběh. Kovo má příběh toho, že chce pojit lidi a že se chce stát tím vrcholem té sociální pyramidy. FEI má příběh ten, že vyrábí a prostě vyrábí nejlepší elektronové přístroje na světě a vyrábí je v Česku. A Jelení lůj nemá žádný příběh, tak jsme si ho museli vymyslet a je to ten příběh, že je v české historii posledních 50 let a lidi tuhle tu historii mají rádi, byť na komunisty nadávají, kudy chodí, ale pořád si stejně poslouchají dokola Míšu Davida. A když se držíme těchto příběhů, které jsou tou jasnou linkou, tou úplně úvodní, takovou tou alpha story, někdy jsou to tedy beta verze těch alpha story, ale ono se to postupně vždycky nějak vykrystalizuje, tak když se tady tohle z toho držíme a neunikáme a neměníme kabát, kudy chodíme, tak to velmi snadno zabírá. Představte si Malého prince. Asi jste ho všichni četli. Je tam jedna strašně hezká pasáž. A ta pasáž je o tom, jak Malý princ přišel za obchodníkem se znamenitýma pilulkama. Byly to pilulky, které utišují žízeň. A když se Malý princ zeptal toho obchodníka, no fajn, a já když si vezmu tu pilulku, co mi to dá? Obchodník mu na to řekl, no nemusíš týden pít. A Malý princ ho znova zeptal, no dobře, a co mi to dá? A obchodník mu na to řekl, jo, ušetříš 53 minut. A to za týden. A Malý prince tak zamyslel a pak si řekl, jo, kdybych já měl 53 minut na zbyt, šel bych docela pomaloučku ke studánce. A já tohle ten příběh teďka sprzním, protože tady tohleto by se velmi krásně dalo použít pro startup, pro jakoukoliv firmu, která nějakým způsobem lidem krátí čas. Protože vy když řeknete, že vaše firma lidem krátí čas, nebo respektive nabízí spoustu jiného volného času, tak jim taky jedním dechem můžete říct, no fajn, a vy s tím časem teďka můžete dělat spoustu věcí, třeba hrát si s dětma, nebo jezdit na dovolenou, nebo si číst, když jste na kysku, a nebo dělat spoustu jiných zajímavých věcí. A je to v podstatě jenom jeden typ příběhu, který se dá takhle zneužít, využít, a Exupéry rozhodně nebyl první, kdo ho použil ve svém příběhu, jenom ho prostě hezky ukázal. A když byste někdy prodávali nějakou marketingovou kampaň, která by na tomhle tom příběhu stála, tenhle ten slide zakomponujte, protože na základě tohohle z toho to ty lidi velmi snadno pochopí. Přesvědčíte je, že ta cesta vede správně. A navíc tomu dodáte takový ten správný pohádkový nádech, takový ten správný feeling, který chcete. Příběhy dělají jakékoliv vzdělení jedinečným. Ten pán, co je tady, já se omlouvám, ale nemám pilulky. Ten pán, co je tady, to je Miroslav Donutil. A on vypráví spoustu zajímavých příběhů, které zažil, nebo které zažili jeho přátelé, jeho kamarádi. Určitě znáte nějaké silvestrovské večery s Mirkem Donutilem a určitě jste už prostě něco aspoň někdy zaslechli, aspoň koutkem ucha. A zajímavý na tomhle tom je, že tyhle ty příběhy
takzvaně zlidověli, spousta z nich. A když teďka jedete někam na vodu, nebo si sednete někam k táboráku, nebo se prostě potkáte s bandou lidí v hospodě, tak se dost často může stát, že najednou začnou někdo z nich vyprávět příběh, hele, tohle toto se mi teďka stalo, nebo hele, tohle toto se stalo mému kamarádovi a vy ho znáte, protože jste ho slyšeli od Mirka Donutila, protože on ho předtím slyšel od někoho jiného a dalšího. A já chci jenom říct, že vy stejně ten příběh, který vám někdo vypráví, posloucháte, protože my jsme na to jako uvyklí. My jsme uvyklí na to, že posloucháme pohádky od malička. A jsme taky uvyklí na to, že posloucháme a předáváme si pomocí příběhů informace. A to jsme od pravěku, protože tehdy ještě to vlastně bylo tak, že nebyly žádné knížky, nebyly žádné, jako tesalo se do kamene. V kamenu si jako bylo to dost těžko předavatelný médium. A tak se to prostě vyprávělo. A bylo úplně jedno, že za 5-6 generací vlastně nikdo nevěděl, co ten úplně úvodní příběh byl. Jenom měli jakoby společné vědomí a to vědomí měli docela silné a intenzivní. A přesně na tomhle tom principu fungují ty naše příběhy, o kterých já tady teďka mluvím a které se třeba promítají v příbězích Jeleního loje, protože my víme, že ty příběhy tam někdo čte, že čtou ty povídky a že je vstřebávají a že je lajkujou a že jsou jako ty povídky oblíbený. A víme taky to, že do každých z nich dáme aspoň dvakrát nebo třikrát to slovíčko nebo sousloví Jelení lůj. A vůbec těm lidem vlastně nevadí, my nejsme žádní romanopisci, nejsme ani jakoby skvělí v poentování těch věcí, jenom prostě taháme storky, které jsme někdy někde slyšeli a trochu je transformujeme ve prospěch Jeleního loje. Vůbec to těm lidem nevadí, čtou to, tráví na tom ten čas, ty 2-3 minuty, projdou to a pak si řeknou, aha, on ten Jelení lůj není špatný. A to mě dostává k tomu, že příběhy jsou emoční lepidlo, protože spousta lidí nám třeba dneska posílá hrozně hezkou věc a to jsou fotky Jeleního loje, jak se promenáduje mezi fialkama, které zrovna rozkvetly, nebo jak ho cucá jejich malý dítě, nebo jak ho jí jejich pes, nebo nám vyprávějí o tom, jak jim jejich prcek Jelení lůj rozpustil na plotně a napíšou nám o tom. A vždycky nám jako v jednom dechu řeknou a máme vás rádi. A bylo to vytvořené díky, respektive tyhle ty reakce by nebyly bez kampaně, kterou jsme takhle nějakým způsobem nastavili. A umíme jimi motivovat. Já už jsem tady dneska jednou Jobse zmiňoval. Nevím, když tenhle ten slide promítám někde na nějaké marketiácké konferenci a řeknu lidem, aby na mě zamávali svými Apply, anebo iPady, anebo iPhony, nebo tak se to v téhle té komunitě dost často stane, že jako potom tam najednou svítí půlka přednáškové místnosti. Tenhle ten člověk se právě tou jednoduchou zprávou, děláme to jednoduše, děláme to čistě a ještě to navíc hezky vypadá, dostal lidem jak do srdcí, tak potom do peněženek. Příběhy šedí naše pozornost. Znova se vrátím teď k Jelenímu loji, anebo se vrátím k docela jiné věci, o které jsem vlastně nemluvil, takže se k ní těžko můžu vracet. Ale existuje tady velmi silné médium ženských lifestyleů, nebo respektive velmi silné uskupení ženských lifestyleových časopisů. Jsou to všechny takové ty tiny, takové ty ženy a život, které jsou plné příběhů žen, které opustili jejich manžel, protože byly... Často tam je, že prostě byly například příliš silné nebo něco podobného. A jejich manžel uviděl na volejbalovém kurtu dvě krásné blondýnky, do těch se zamiloval, opustil manželku a manželka byla zcela strápená. A v jednom dechu tam je potom řečeno, no a tak si manželka začala koupit nějaké zajímavé pilulky. A to nebyly pilulky na žízení, to byly pilulky na obezitu. Spoustu jich snědla, oni jí strašně pomohli, byly to pilulky té konkrétní značky a manžel se k ní potom vrátil a byli zase šťastná, spokojená domácnost.
A tohle se opravdu děje. Možná tyhle časáky nečtete a možná tenhle ten příběh je trochu přitažený za vlasy, ale v podobném gardu se tam těch věcí vypráví hrozně moc. A lidi to čtou a věnují tomu opravdu ty dvě stránky času, přečtou to a řeknou si, zvlášť tedy ty, kterých se to velmi týká, nebo ti, kterých se to velmi týká, řeknou si, aha, tohle to je zrovna můj problém, ten aktuální, který řeším. A tak si ten preparát koupím taky. A zapůsobí to na ně výrazně víc, než kdyby viděli reklamu půlminutovou, která by přesně tenhle ten příběh dokázala převyprávět taky. A co je na nich, myslím, na příbězích ještě taky super, že nám pomáhají vstřebávat informace. Já když jsem byl na tom LARPu, o kterém jsem tady vyprávěl, byl to LARP z Ruska, já si od té doby pamatuju spoustu věcí, i když jsme připíjeli, na co jsme mohli, ale pamatuju si spoustu věcí, jakým způsobem funguje ruská kultura, jakým způsobem fungovaly tehdejší mravy. Krásně jsem si vzpomněl na to, jak psal Dostojevský, jak psal Tolstoj, a řekl jsem si, nebo říkal jsem si, jo, už tehdy, když jsem to poprvé čet, tak jsem si říkal, ta doba byla dobrá, vlastně bych tam hrozně chtěl být. Tohle to mi to jako tak trošku utvrdilo. Každopádně, vstřebal jsem spoustu nových informací, které jsem do té doby neměl, a nebo jsem si jich spoustu připomněl. A je to všechno na základě jednoduchého převyprávěného příběhu. V podstatě se dneska podobné věci využívají například v e-learningích. Vím, že, nebo nevím, možná tady ještě pořád je ELF, je tu? Jo. To není správný příklad. Existují, a nebo možná je, ale já už jsem v něm strašně dlouho nebyl. Je nějakým způsobem gamifikovaný? To znamená, když projdete nějakou kapitolu například, dostanete za to nějaký point, nějaký bod, nějaký badge nebo něco podobného? Ne. No, tak to není správný příklad. Já jsem dneska, nebo respektive v současnosti se podílím na tvorbě e-learningu pro sestřičky, který je zaměřený na péči o rány, o hluboké rány, které vznikají po bercových vředech, nebo jsou jejich součástí, nebo proleženiny jsou takovým krásným příkladem. A tady tohleto je téma, které je dost vzdálené i těm sestřičkám. Ono to není nic moc příjemného, není to nic moc hezkého. Ale ty sestřičky se s tím potýkají dnes a denně. A chci říct vlastně jenom jednu věc. Vytváříme v současnosti e-learning, který vlastně je nějakým způsobem ty sestřičky motivuje k tomu, aby šli dál a dál a vzdělávali se v tom hloubš a hloubš, protože za každý průchod nějakou kapitolou dostanou nějaký bod, za každý splněný test, který po té kapitole nebo po skupině kapitol přichází, dostanou nějaký další bod a jakmile dostanou těch bodů třeba 40, automaticky dostanou taky nějaké body do kreditového systému, tím pádem budou potom následně moci být lépe hodnoceny finančně. To je prvek gamifikační, který je v současnosti dost často využívaný a který nám tady pomáhá ještě k jedné věci. Protože tuhle kampaň dělá Hartmann Rico, tak si tam samozřejmě chce nějakým způsobem dostat svoje značky nebo respektive svoje produkty. A ty produkty tam dostává velmi jednoduše, protože jich má spoustu právě na ty rány. A tak prostě vypráví o tom, že panovi Františkovi Novákovi pomůžete tak, že mu přiložíte že ho položíte nějakým způsobem na lehátko, přiložíte mu na ránu ten správný obvaz od Hartmannu Rico, správně to stáhnete. A těm sestřičkám se do hlavy nejenom dostávají informace o tom, jak o něj správně pečovat, ale samozřejmě se jim tam dostávají ještě taky informace o tom, jak používat přípravky od Hartmann. No a co je na příbězích ještě taky super, je to, že milujeme možnost jejich sdílení.
Moc hezkým příkladem z poslední doby bylo takovéto prima video od VUT. Miluji tě mé VUT, jestli jste zaznamenali. Hrozně hezký video to bylo, kde zpívali lidi, kteří z VUT vlastně neměli vůbec nic společného, tuším, že byli z JAMU nebo odkud, ale celé to bylo tak super, byly tam použity tak krásné klišé, jako prestižky na nohou, jako geekové, nerdové, co si všechno. Bylo to všechno hozené do takového toho hávu. A teď si nespomínám, jak se jmenuje IT Crowd, nebo jak se jmenuje ten seriál. Že se to najednou rozšířilo neuvěřitelným způsobem. A všichni to chtěli sdílet, všichni to viděli a oni nedali do sdílení té věci v podstatě tuším ani korunu. Samozřejmě něco stála ta tvorba toho videa. A tam se to pohybovalo v řádu stovek tisíc. Ale sdílení už potom šlo celkem samo. Bohužel měli jeden nedostatek, nebo má tato kampaně jeden nedostatek, a to, že tam na to není navázán žádný krok po. To znamená, že vy když se teďka podíváte na stránky, kde se Miluji tě mé VUT objevilo, tak přijdete na to, že se tam, že tam nejsou žádné záběry z toho, jak se jim to nedařilo natočit, nebo že tam prostě není žádná produkce, že tam prostě není vyprávění, že na to nic nenavazuje, není to seriál. A tím pádem tato krásná příležitost byla hrozně jakoby nevyužitá do toho detailu, do té drobnosti, do které by využitá být mohla, když už do toho investovali vlastně tolik peněz. Tohle je docela jiná kampaň. Kdo z vás už se někdy potkal s realitním makléřem? Třeba když jste hledali privát nebo tak. A co si o nich myslíte? Když bychom si tak jako mohli říct, že tady jsou lékaři, někde tady jsou politici, ještě někde ochlupní jsou teda marketáci, tak na té škále nahoru dolů bychom se dostali u realitních makléřů kam? Dolů. Dolů, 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 ještě níž a ještě níž. Jo, já vám rozumím a chápu, že je spousta makléřů takhle vnímaných. Ono je to hrozně podobné jako třeba finanční poradci, kteří jsou na tom hodně podobně. A my jsme se s tím pokusili vyrovnat v kampani, kterou jsme dělali, nebo respektive v takové malé akcičce, kterou jsme dělali pro jednu z kanceláří Remaxu. Je to Remax Pro, sídlí v Žabovřeskách a oni se tam nově přestěhovali někdy před rokem nebo před dvěma a mají trochu problém s tím, že vlastně o nich nikdo moc neví, že tam jsou. A tak za nimi nechodí a nevyužívají je a tak dál a tak dál a tak dál. A co jsme udělali, a bylo to ve spolupráci právě s Cult of Moravia, s těmi lidmi, kteří dělají LARPy, takže jsme řekli, no fajn, tak pozvěte lidi na nějakou událost, na nějaký event, na něco, co vás, nebo respektive co je, zaujme a dejte jim nějakou přidanou hodnotu. Nevyprávějte jim jenom o tom, jak jste skvělí, úžasní a fantastičtí, protože to nikdo dneska slyšet nechce. Všichni jsou dneska v marketingu skvělí, úžasní a fantastičtí. A ani jim nevykládejte, že díky nim ušetříte spoustu, nebo lidi ušetří spoustu peněz, protože to taky vykládá každý druhý. Nebo že máte lepší služby než kdokoliv jiný. I to se říká. Udělejme něco docela jiného. Nechte ty lidi přijít až přímo k vám do té realitní kanceláře. A jeden den, bylo to tuším loni v říjnu, jsme udělali žabovřeské kvákání, nebo kvákání o architektuře, kdy jsme vzali jednotlivé realitní makléře z té realitky, rozmístili jsme je po lokacích a teď si to představte jako procházku žabovřeskama. Bylo takhle krásně, jako je teď, tady. A bylo to teda v říjnu, takže bylo trochu chladněji, ale to nevadilo. A nahopsali jsme nějakých zase asi 200 lidí pomocí PR-ka a pomocí sociálních sítí k tomu, aby došli. Ale tím to nekončilo. Tam jsme prostě jako nechtěli jsme jenom, aby přišli a vzali si balonek a odešli. Tihleti lidi dostali na začátku jednoduchý úkol. Projděte procházku, projděte všechny ty lokace, které tady jsou, a jakmile je projdete, dostavte se pro odměnu do realitní kanceláře Remax Pro. A z 200 lidí, dohromady to bylo nějakých asi 55 nebo 60 týmů, od malých dětí až po
nejstaršímu páru tam v součtu mohlo být tak třeba jako 160 let. A tihle ti lidi to celý prošli, spousta z nich, jako nevrátili se nám asi 4 páry, možná ještě pořád bludí po žabovřeskách. A, nebo 4 páry, 4 skupiny. A všichni to prošli a dozvěděli se něco nového o Jurkovičově vile, dozvěděli se něco nového o dalších místech, které funkcionalistických většinou, které v žabovřeskách jsou. Protože funkcionalistických, protože jsme k tomu využívali informace, které jsme našli v BAMu, takže proto. A potom přišli do Remax Pro, do té kanceláře, a dostali zpětnovazební dotazník. Jak se vám akce líbila? Věděli jste, že tady Remax je? A co byste tak jako třeba chtěli po správném realitním makléři? Tohle to všechno se tam vyplnilo, napsalo a lidi z toho byli nadšení a řekli si, nebo řekli nám ve zpětné vazbě, že chtějí něco příště taky a že si o realitních makléřích vlastně nemyslí vůbec nic škaredého a špatného. Chápu, bylo to hnedka po akci a chápu, tady tohleto to bylo, ten výzkum, kdyby se dělal teď, čert ví, jak by to dopadlo. Tehdy to ale bylo moc prima. A součástí žabovřeského kvákání bylo ještě jedna věc. Možná jste někdy zaznamenali takové ty cedulky, samolepky chci, aby tady. Jsou to takové ty, které přilepíte kamkoliv a řeknete si, chci, aby tady tenhle ten člověk už přestal mluvit, protože mě to strašně nebaví. Nebo to vylepíte někam na dveře filozofické fakulty a řeknete si, chci, aby tady ta dřevěná zeď, která tady stojí celou dobu, už nebyla, protože musím obcházet celou budovu, abych se dostal na jedno místo. Nebo něco podobného. My jsme řekli, fajn lidi, tady máte křídy, tady máte chodník a začněte malovat. A namalujte, co byste chtěli mít v žabovřeskách. A nebo to aspoň napište. A ti lidi vzali křídy a začali psát, chceme, aby pošta měla otevřenou delší dobu, chceme, aby tady konečně bylo nějaký kloudný dětský hřiště, chceme byt 4+1. A my jsme všechny tyhle věci vyfotili, kromě těch, které se týkaly vyloženě Remaxu, a dali jsme je panu starostovi. A pan starosta z toho byl nadšený a my jsme si tím pádem udělali očko i u pana starosty. I to je jedna z cest, jak marketovat, a je to docela přímá cesta o tom, jak spravit lidi, kteří jsou na nějakých místech, na nějakých vyšších místech, o tom, co si myslí lidi, kteří jsou na nižších místech. Já se tady vrátím ještě jednou ke Court of Moravia. Oni dělají akci, která se jmenuje LARP Weekend. Je to festival komorních LARPů, těch her, o kterých jsem vám tady vyprávěl. A my jsme loni marketing téhleté akce udělali trochu jinak, než to bylo vždycky předtím. A začali jsme LARP Weekend tvořit spolu s hráči. Bylo to docela jednoduché. Udělali jsme Facebookovou skupinu, já se omlouvám, ale Facebookovou skupinu a do té jsme nahnali všechny ty hráče, kteří chtějí přijet. Nebo o kterých si aspoň myslíme, že by měli chtít přijet. A řekli jsme jim, a teďka tady máte nějaký prostor a ten prostor prosím využijte, můžete nám říct, co se vám líbilo anebo nelíbilo na minulém LARP víkendu, můžete nám říct, které hry byste tady chtěli hrát, můžete nám říct, jestli chcete kunštáckou trojku, kuřáckou nebo nekuřáckou, jaký catering nebo pití nebo cokoliv takového, můžete si vymýšlet, co vás napadne. A ti lidi si začali vymýšlet a začali nám psát, bylo to neuvěřitelné, protože LARP se většinou rovná troll, to znamená, že spousta těch lidí nadávala a byla hrozně protivných a tak dál, ale byla tam spousta lidí, kteří byli velmi aktivní a velmi nám pomohli. A mělo to jeden zajímavý dopad, jeden zajímavý aspekt, LARP Weekend nikdy nebyl vyprodaný takhle rychle. Ten důvod, proč se tohle stalo, proč ty lidi byli najednou tak jako zbláznění do toho, že si půjdou teda zahrát, je jednoduché, nebo respektive já si ho vysvětluju jednoduše. Lidi pocítili, že si tu hru, tu akci vymýšlejí sami. Že jí vlastně sami dávají nějaký háv, že jí sami dávají něco ze sebe a tak by přece byli hloupí, kdyby nepřišli na akci, kterou si sami přichystají a sami připravějí. A to je další druh možná ne úplně typického marketingu, ale marketingu, na kterým pracuje, nebo se kterým pracuje třeba i Olga Bjarnátová z knihy Zlín, která reaguje na spoustu podnětů, které jí posílají
které jí posílají fanoušci. A vypadá to, že si prakticky s každým z nich povídá. A já bych docela věřil tomu, že si s každým z nich povídá. Doteď jsem mluvil o projektech, které jsou vlastně docela malé, které se dají udělat v pár lidech. Spousta z nich je zadarmo, spousta z nich je za lidskou práci, nebo a můžou si ji v podstatě na koleně doma šít, můžou šít všichni. A pak jsou tady projekty, které stojí třeba, nebo jsou v řádu milionů korun, jako byl Týden barev společnosti Dulux. Tenhle ten Týden barev měl spoustu částí. Byly tam vztahy s médií, byly tam weby, byl tam Facebook, byla tam interní komunikace, využívali jsme YouTube a využívali jsme hlavně tyhle ty všechny barevné panáčky, jak je tady vidíte, kteří chodili po Praze, bylo to taky v říjnu loni, chodili po Praze a interagovali s lidmi. Co to znamená? Vy jste mohli pít v klidu kafe někde ve své oblíbené kavárně, pak jste se mohli otočit a vedle vás tam stál nějaký zelený panáček se strašně vysokou špičatou čepicí a pil kafe s váma. A pak vám ještě nabít třeba jabko, nebo vám dal růži, nebo vám dal noviny, které jsme rozdávali. A samozřejmě, že to byly noviny takového toho letákového charakteru, ale spousta lidí si tam přečetla spoustu zajímavých informací o tom, jakou mají barvy psychologii a jak fungují na lidskou duši, když máte vybarvený pokoj třeba celý žlutě nebo něco podobného. A já vám tady chci ukázat, že tomuhle tomu se říká integrovaná kampaň. Integrovaná kampaň je ta, kde jedna akce navazuje na druhou akci, kde je všechno provázané se vším a kde recyklujete veškerý obsah nebo spoustu z něj, který tvoříte. My jsme na začátku, a to bylo trochu kreativní, ale na začátku jsme udělali 4 facebookové stránky, které zněly mám rád červenou, mám rád zelenou, mám rád žlutou a mám rád modrou. A lidi se nám do nich hlásili. A prostě proto, že měli rádi tyhle ty barvy. A ty stránky nebyly nijak brandované, to znamená, nezaznělo slovo Dulux. Nebo tam nikdy nezaznělo slovo AkzoNobel, což je firma, která tohle to všechno dělá. A tyhle ty stránky plnily s obsahem modrým, zeleným, žlutým, červeným. A po nějaké době, přibližně po týdnu nebo po 14 dnech, začaly tyhle ty 4 stránky komunikovat mezi sebou. Když se přepnete do modu stránky facebookové, tak můžete lajkovat nebo komentovat jiné stránky. A začali se štengrovat, začali si navzájem říkat, hele, já jsem lepší, protože jsem emotivnější. Modrá té červené na to odpověděla, ne, já jsem lepší, protože já jsem snová. Pak se do toho vpustila zelená a tak dál. Tyhle ty stránky spolu komunikovaly a lidi to bavilo, docela dost je to bavilo. A po dalším týdnu se stala ještě jedna změna. Stránky si navzájem začaly provádět hrozný lumpárny. Začaly si krást cover fota a začaly si je přebarvovat na svoji barvu a pak je tam vracet. A s takovýhlema věcma jsme tam pracovali a lidi to bavilo o to víc, protože uštěpačnost a tak dále je další z oblíbených vlastností, které jako v Česku máme. A po nějakých 4 týdnech přišla velká, silná stránka, která se jmenuje Síla barev Dulux. V tom momentu jsme všem odtajnili, že se jedná o marketingovou kampaň a lidi nám nenadávali. A nenadávali nám z jednoho důvodu. Oni byli zvyklí na to, že si mezi sebou ty stránky komunikují a že si prostě vyprávějí. A když přišla pátá, tak si toho buď nevšimli, anebo je to prostě natolik bavilo pořád dál, že zpětná vazba byla negativní v promilích, dokonce ani ne v procentech. A následně ta velká silná, nebo respektive stránka Síla barev Dulux řekla, hele, milé barvy, vy se tady jako na těch sociálních sítích štengrujete a předháníte, kdo jste lepší a zajímavější a tak. A tak mi to pojďte ukázat ven. A tak se milé barvy sebrali a my jsme měli nachystaný ty mimy a ty herce a tak a vyrazili do Prahy. A v Praze dělali věci.
Bylo modré pondělí, zelené úterý, žlutá středa, červený čtvrtek. Pátek byl všeho chuť a v pátek jsme dělali tak trochu gerilu, ale samozřejmě Dulux je korporace, takže jako gerila pro korporaci není úplně jednoduchá věc. A když je to ještě korporace, která je trošku, která jako má ráda svoje dobré jméno a nemá potřebu se o něj s někým jako přijít, tak jak ta gerila není úplně gerilová. A tak jsme vzali tyhle ty mimy a udělali jsme třeba výměnu stráží, barevnou výměnu stráží před Pražským hradem, v době, kdy se tam reálně stráže měnily. Nebo jsme udělali to, že se najednou na Václaváku objevily dvě sochy svatého Václava a ta jedna byla barevná a ta druhá ne. A tohle jsme všechno natáčeli, dávali jsme to na YouTube, plnili jsme tím web, měli jsme tam geotrackovací službu, kde jsme si řekli, že bude vlastně prima, když ten tým těch barevňáků bude moc být dohledatelný a lidi se budou moc přijít podívat na to, kde reálně jsou. A tohle to jsme všechno udělali a lidi chodili. A bylo to pro ně docela zajímavý, docela je to těšilo a následně nás za kreativitu a za tenhle ten přístup, který byl brandově nebrandový, v podstatě i nějakým způsobem pochválili nějací jiní marketáci, což je vlastně hezký. A tím bych vlastně skončil svoji nějakou přednáškovou část a dal bych prostor vám k otázkám. Dal bych prostor k tomu, jestli vás něco zajímá, jestli si o tom chcete popovídat dál. Co by vás zajímalo? Vím, že tady padly nějaké otázky. Třeba jaký byl přechod mezi studiem a prací. Nebyl moc složitý, protože já jsem začal pracovat ještě během studia a tak jsem měl studia jako nad hlavu. A v té době, kdy jsem jakoby vlastně úplně měnil kabát, dá se říct, tak to tak úplně nebylo, protože jsem vedle češtiny studoval žurnalistiku. A žurnalistika má k marketingu přece jenom trochu blíž. To znamená, že jsem se zbavil češtiny, čeština mi zůstala. Zůstala mi v příbězích. Ale přechod problém vůbec nebyl. Dobře, někdo další otázku? Negativní reklama ve stylu, když byl Český sen, například taková krásná případovka. No, já jsem viděl, ono je několik zajímavých příběhů, ale ono se dost často můžou vymstít. Třeba Vodafone, tehdy to byl tuším ještě Oscar, využíval, možná to byl už Vodafone, nevím, ale využíval čtvrtníčka. Byla to tehdy taková ta kampaň, reklamština z ní, když se řekne neomezeně, tak prostě oni poukázali na negativní aspekty jiné kampaně, nebo jiných kampaní. Co to znamená neomezeně? A teďka tam prostě bylo řečeno, že to je jako odsamcať a my vám dáváme všechno možný, ale není to neomezený. Ukázali na negativní, vím, že to není úplně odpověď na vaši otázku. Teďka se jim to vrátilo moc hezky, když všichni otevřeli ty brány svoje, a nebo respektive jako jsou teďka jako tarify za 700 a můžete volat kam chcete a máte to, já nevím co. A Vodafone tam má nějaké omezení, asi 500 mega. A na Twitteru proběhla moc hezká komunikace. Asi by stálo za to připomenout Oscaru, co to znamená slovo neomezeně. A může se to takovýmhle způsobem vymstít. Negativní kampaň dneska taky je, ale lidi se jí trošku bojí. Tuším na... Teď jsem to zaznamenal u nějakého autosalonu, kde mají... Bojí se toho. Pokud to není jasně a striktně řečený, něco ve smyslu přijdu na místo a dozvím se okamžitě, co to znamená, a prostě mě to trhne z očí a vlastně mě to jako z toho naštvání, který tam jako mám, vys byl Český sen, z toho mě to jako nějak jako vytrhne do nějaké pozice pohodovější,
Tak, to je lepší nedělat. Ale jestli máte nějaký lepší příklad? Může to být hezký u startupu například. Tam jako tam to může být hezký, ale velká firma si tohleto může dovolit v momentu, kdy už má opravdu silný jméno a jako těžko ohrozitelná někým třeba další. To je jako můj úhel pohled. Dál? Ano, prosím. Literaturu. Boží je Ogilvy, o reklamě. Druhá skvělá věc je The Gap. The Gap. Mezera, nebo tak nějak. Nevím, kdo to napsal, teď zrovna si nespomínám na jméno, nebo nevím to z hlavy, ale ta knížka je skvělá. Další skvělou knížkou je Jak zbalit ženu 2.0. Tam se sice a nebo případně The Game. Ono jsou to všechno pikaperské věci. To znamená, že na základě toho se dozvíte, jak zbalit ženu, nebo muže, nebo kohokoliv na baru, nebo i mimo bar. Ale dostanete spoustu věcí, které můžete následně využívat v marketingu. A docela fungují. A pak je ještě jedna super knížka, nebo ono je víc, od Dana Ariely. A to jsou takové to, jak drahé je zdarma, jak drahá je, tuším, intuice nebo něco podobného. Tak se to jmenuje. A s tím je taky to je dobrý si přečíst a přijít na to, jak se lidi chovají. Protože vlastně jako marketingové knížky jsou trochu na huby. Mnohem lepší jsou nějaké jako psychologické nebo ekonomické, zaměřené na ekonomiku a tak. Jsou jako funkčnější než na marketing. Fajn. Prosím. Co ten text se třeba poznal s těmi firmami, kterými to spolupracoval? Když jsem začínal, tak já jsem 5 let pracoval v agentuře. Byla to PR agentura a tam jsem tohle neměl na starosti. Já jsem tam měl na starosti jako nějaký account manager, řešit věci, psát nějaký texty, v podstatě být ten PRista a jako zakázky jsem neřešil. Když jsem přešel na volnou nohu, což je nějaký 2 nebo 3 roky zpátky, tuším, tak jsem se v tom volku plácal, protože jsem nevěděl, kudy vede cesta, ale pak jsem začal chodit po různých coworkingových místech, pak jsem začal chodit po různých seminářích, po přednáškách a pak jsem si troufnul na to, že jsem začal přednášet. A měl jsem 5 let zkušeností z PR, takže jsem jako si tomu aspoň nějak dovolit. A na základě toho se začaly ozývat lidi sami. A udělal jsem jednu nebo dvě kampaně, které jsou vidět, nebo se kterými se dá jako pracovat, vy třeba Jelení, která dneska běží. A s tím už potom na základě referencí člověk buď je doporučený, anebo prostě ukáže, když se s někým potká třeba na konferenci, a to je nejlepší místo opravdu, jako aspoň já si to myslím, že jo. Tak když se tam s někým takovým potká, tak řekne, no já jsem dělal tohle. A ten mu na to řekne, aha, fajn, tak přijď pozítří ke mně do kanclu a probereme to, jestli mu můžeš pomoct taky nám. A teď už se to nějak pan. Jako teď už se to nějak pamatuje. A jako jinak ještě funguje, pardon, sociální sítě, Twitter mi funguje docela hezky. A funguje mi docela hezky LinkedIn. Jo. Pondělí se rozjíždí boží věc. Jmenuje se to Jaroměřická mlékárna. Možná to není tak úplně boží produkt, jak by si člověk mohl říct. Je to něco podobného jako Jelení můj. Ale co je na tom skvělý, je, že oni zase slyší na příběhy. Tentokrát nebudeme používat Forresta Gumpa, ale budeme používat Švejka. A švejkování a to, že se ten člověk může vyjadřovat ke všemu, čemukoliv, ke spoustě zajímavých věcí, politika a tak dále. A nebude to Bernard, protože Bernard je moc jako hardcore. My tady budeme spíš švejkovat, než aby jsme jenom nadávali. Co se rozjíždí teďka aktuálně taky, jsou dřevěná dilda. A to je taky skvělý, protože v Drnovicích, což je tady kousek za Brnem, sídlí firma, která vyrábí z třešně a javoru a zebrána, což je takový krásný kus dřeva, vyrábí dřevěná dilda. No, jako jste viděli Fonderku v Orloji, tak tohle to je to samé, akorát do dřeva. A s tím budeme
velmi brzo půjdeme jako do médií, ale tam se budeme hodně zaměřovat na BDSM komunitu. A co se ještě taky rozjíždí a je docela zajímavý, tak je znova tahle firma, která teďka dělá Let's Color, což je jiný jejich projekt. A oni dávají spoustu barev na vymalování spousty zajímavých prostor. A ty prostory můžou volit lidi sami. A oni prostě potom k tomu jenom poskytnou jakoby know-how, jak to vymalovat, poskytnou ty barvy a ty lidi to znovu jako malují potom taky sami. A posledně v loni se malovala škola pro zrakově postižené pisárka. Nebo aspoň její část. A jinak, co běží dlouhodobě, tak je ještě jiná kosmetika, a to je Belt, což je přírodní kosmetika, kde všechno, co máte, tak je z bezinek a z kopřiny a z kaviáru, což je hrozně zajímavý, a z ještě nějaký, jo, ze šampaňského. Takže jako extrakty z těchto věcí dávají dohromady kosmetické přípravky a ty kosmetické přípravky si většinou dámy, většinou starší, nebo tak jako třeba 30+, tak se omlouchám případně, kdo tady jsou starší a tak. Ale mě ještě 30 není, tak si to můžu dovolit. Si to dávají prostě na obličeje, na různé jiné části těla a cítí se potom krásnější a voňavější. Tak. Co byste řekl, že je pro tady ty nové způsoby marketingu nejdůležitější? Jo. Tohleto, integrovanost. To je strašně důležitý. Pokud má člověk využívat nějaký kanál, tak to znamená, že z největší pravděpodobností může využít ještě nějaký další jiný kanál. Pokud jste online, máte třeba blog nebo něco podobného, a je to logický, prostě používáte Facebook nebo to. Ale pokud jste v offlineu a děláte aktivitu typu barevný týden barev, tak je strašně důležitý všechno navzájem propojit a nevynechat jako žádnou věc. Ono, spousta z toho dá dělat opravdu zadarmo. Ve smyslu, napíšu tiskovou zprávu, najdu si ty správní novináře a rozpošluji jim. A ona se třeba chytne, nebo jim zavolám, když se nestihnu. Takže integrovanost je první věc. A druhá věc je mít na začátku jasnou představu, co ta moje firma, co ta moje značka vlastně je. Protože těkat mezi několika názory je cesta do pekla. Pokud prostě máte třeba společníky nebo něco podobného, každý z vás má jinou představu, každý o ní mluví v té hospodě jinak. A PR začíná vždycky uvnitř té firmy, začíná u zaměstnanců nebo u parťáků nebo u něčeho podobného a pokračuje do rodiny a pokračuje do hospody. A teprve potom pokračuje někam dál. A pokud tyhle věci chaprujou a nejsou ve rovnováze, kdy se od vás někdo z doma dozví něco docela jiného, než se potom dozví nový, tak to nemůže pořádně fungovat. Takže mít jasný ten základ. A pak si můžete vymýšlet, jestli potřebujete kreativitu, anebo nepotřebujete kreativitu a stačí vám jenom vyprávět to, co vlastně děláte. Mě se zajímalo, jestli byste se nám mohl svědět vaším nějakým největším failem za to. Jo, já ho tady mám. Byla to bílá nemoc. Ale ne tak docela. Fail byl moc veliký. Pracoval jsem pro Top Moravia Health. Byla to klinika, která je tak trochu prémiová. Je to prostě brněnská klinika, která se stará o čtyřicátníky a doporučuje jim, jak se správně starat o svoje tělo. My jsme to vůbec nepořešili. Vůbec jsme si jako nezjistili, jaký ten příběh firma vlastně vypráví. Začali jsme vlastně jako vzdělávat a edukovat novináře v oblasti, kde oni už dávno byli edukovaní a vzdělaní. Začali jsme posílat tiskové zprávy na témata, které vlastně nikoho nezajímaly, a začali jsme je posílat plošně. Tiskové zprávy dneska fungují tak, že pokud nemáte nějaký jako třeba nový fantastický produkt, který změní svět, nebo pokud nemáte jako boží ekonomické nebo fakt jako propadákové ekonomické výsledky nebo něco podobného, s tiskovými zprávami neuspějete. A my jsme si řekli, že prostě uspějeme s tiskovou zprávou, která bude říkat, no tak pánové, měli byste se o sebe starat, než budete sportovat, byste si měli dojít k doktorovi, aby vám zjistil, jestli ten váš sport vlastně ustojíte.
tím vlastně jsme chtěli jít do médií. Řekli jsme si, fajn, pošleme to ještě formou tiskové zprávy, ale ono to vůbec nezafungovalo. Takže tohle to byl propadák velikánský. A druhý propadák, který se mi povedl, byl, když jsem právě pro Hartmann Rico psal tiskovou zprávu na téma teploměry. A teploměry byly, byly to elektronické teploměry. A řešili jsme to v kontextu, jak je nebezpečná rtuť. A že se spousta rtuti dostane do podzemí nebo do kanalizace právě po rozbití teploměry. Všechno se to převzalo, novináři z toho byli nadšení, my jsme měli data ze statistického úřadu a tak dále, práce na tom bylo poměrně strašně moc, ale novináři si prakticky vzali jenom to, že je v podzemí strašně moc rtuti a úplně zazděli nějaký elektronový mikroskopy, nějaký elektrický teploměr. To byl taky průšvih docela velký. Takže tak. A jinak PR-ko a content marketing a tak je pouze pro mistry slepých uliček, kteří se jich nebojí. No, a já si myslím, že jako na zeď narazím furt, takže... Kdo dál? Máte něco někdo? Ne? Tak fajn, tak já vám moc děkuju.